je Eva Urbaníková. Eva Urbaníková je jednak moderátorka, ale taky spisovatelka, dokonce především spisovatelka a moderátorka, to bylo jen tak bokem. Ano, a už to bylo dávno. Dávno, a dělala jste ten pořad Sedím, ne? Já jsem tam ale nemoderovala, já jsem tam byla glosátorka. Vy jste tam byla glosátorka. Ano, ano. A to bylo hromně dobrý pořad a skončil, nevím skončil, proč. Skončil, no, lebo to tak nějak išlo do ztratěna. Jedna televizia to dala druhé televizi. A teraz chodí už len v divadlách, to nějak prezentuje. Ano, ano. No ale jako autorka jste si dokonce odevřela vydavatelství. Vy jste měla hned první knihu vlastně bestseller, že? Ano, hned prvou. Všechno nebo nic se to jmenovalo? No a já jsem se pak díval tak na tu nabídku toho vašeho vydavatelství a zaujalo mě, samozřejmě to je zajímavé, že ono je to všechno o vztazích. Uh-huh. Ztratené. Stali se manželkami moslima, malý děťa a potom už nič nebylo, jako předtím. Pak tady je za facku. Někdy milujeme každého, len ne seba. A to je ten průser. Takže vy to píšete, dá se říct, tak jako... Zpříma. No ano, a já myslím, že právě proto to malo aj úspech, ty knížky. Jo. Lebo to nebyla červená knižnica, lebo ty ženy, které to čítali, tak zrazu čítali o sebe. Alebo čítali o svojej mame, alebo o sestre, alebo o kamarádke. A zrazu tam viděli zrkadlo v těch knížkách. Jakože to bylo něco, s čím se mohli identifikovat, no, že to taky zažili. No jasné, jo. Jasné. No a jak vy jste na tom teda ze vztahama, no, když o nich takhle hodně píšete a vydáváte, že jo? To jako kam se podívám, co knížka, tak nie každá tužma má mít naplněná. Jo. Tady zase, to všetko, alebo nic, tak to byl ten, ale na pokojný život vlastně nemáme čas. To je aká knižka? Vztahování. Aha, ano, ano. Už se ani nepamatujete všechny. No, je 12, větě, to je. Tady máme tu veselou dámu dneska. A ona se nám stará o takovej, nebo tady, pikantné povědky o vztahoch z pera populárnej psychoterapeutky. No, ale to bylo něco úplně jiné. To bylo v rámci seriálu televízneho, kde v tom seriáli televíznom byla hlavná postava, která písala knížky. A ty knížky byly velmi neúspěšné. A tak v tom seriáli vymysleli, že jednu knížku napíše za ňu Eva Urbaníková. A tak v tom do toho seriálu jsem se dostala jako reálná postava, jako reálná postava spisovatelky, která reálně napsala knížku, že? A v tom seriálovém světě já jsem za ňu napísala knížku a v reálném světě ta knížka naozaj vyšla. A trošku to bylo taky Matrix, ale bylo to velmi zábavné. Tak to vlastně byla tato knižka. No ale tak je to všechno v ostazích, čili vy se tím intenzivně zaobíráte vlastně i v práci, dá ano, se říct. Ano, mě to baví. No a čili se v tom dobře vyznáte. A sama vlastní vztahy dobrý? No teraz už ano. Teraz už nejlepší. Byla tam chybka, jo? No, tam bylo několik omylů. Jo, jak se to stane? Já to nevím, člověče, já jsem taky magnet na takýchto chlapů. Něco se tam pokazilo. Něco se tam pokazilo, něco jsem někdy já robila zle. Jo, takhle něco, co člověk taky někdy udělá. A teď už jako... Teraz je to všechno v absolutnom poriadku. Už jsem si zasloužila teraz len to nejlepší. Prosím vás, a střetnutí třeba... slovenský ženy a českýho muže, taky jste se tím zaobírali? No, víte, co to já žijem a to funguje naprosto dokonale. Jo. Mm-hmm. A že jste si našla Čecha, jako? Ne, on, tak to on si našel mě. Jo, pardon, tak. Já jsem úplně blbej. Já nikdy tak nespanikařím, no. On si našel vás. No ale zažila jste někde v okolí možná, ne? Že, a taky v obráceně třeba. Že čo? Že Češka má Slováka. Ano. No a je tam nějaký úskalí, myslíte si třeba? Mm-mm, my jsme úplně rovnaký. No ne, tak třeba temperament trošku jiný, nebo halušky, nebo něco. A halušky už vůbec ne, u mě ne, já jsem velmi na takovou zdravou stranu. Ne, uvám, já myslím obecně. Je obecně? Jestli, tak to vůbec ne. Nebo je tam nějaký zvyk tradiční slovenský v tom partnerství, který třeba Čech tak nezná a v obráceně Čech. Ne, já vůbec nevím tyto věci, tak ne, já vůbec nechápu, proč se na to pýtáte. No, protože jste odbornice. No jo, ale já jsem odbornice. Na vztahy, jakože vůbec nevidím rozdíl mezi Čechom a Slovákom vo vztahu. Vůbec žádné, tak, bude tak minimálně v řeči, ne? Ne, tak bude to blbec, alebo je to dobrý chlap, to je celé, to je jedno, či je to Čech, alebo... Já si nicméně myslím, že určitý rozdíl tam je. A povedzte, jaký? No, že myslím si, že Slovenky umějí být takový ctižádostivější, takový cílevědomější. Jako český muži? Ne, jako... Jako český ženy. Jako české ženy. O, to si já nemyslím. Ne? Mm-mm. Že jsou takový koncepčnější a že si zatím jdou víc, tak jako... O, já jsem úplně nekoncepčná.
Ale já myslím obecně. Aha, obecně. OK. Tak jo. No ne, to se vám nezdá. Ne. Ne mě, já, mně se to zdá, mě že jsou takový... víc bych řekl, kdybych to řekl zjednodušeně a přizprostle emancipovanější. Jako v tom si jít za svým a dělat si tu svoje, ale i v tom hledání toho partnera. Já si to vůbec nemyslím, ne. Já si myslím, že jsme úplně rovnaké. Ale vy máte možno jiné zkušenosti, vy jste starší. Ano, jsem. No. Co vás, teď jste se neměla smát. A hlavně jste muž. Hlavně jste muž. Takže vy ty ženy pozorujete viac jako já. Já pozorujem viac mužů. No tak, to je jasný. No. No ale tak je, ta určitá odlišnost, když máme trochu odlišný jazyk, tak ta určitá mírná odlišnost tam je i v publiku. To trošku je jiný publiku. Ano. No a to nemyslím v dobrým nebo špatným, trochu jiný, no tak jsou to dva národy. Tak já si to budem odnes všímat a potom o tom napíšem 13. knížku, fakt, dám si na to pozor. No tak se na mě když tak obraťte, já mám k tomu pár poznatků. Dobré, určitě, velmi rada. Který... A honorár budete chcieť. No tak to je hlavní, proč spolu budeme jako... Já jsem si to myslela, lebo to vy Češi tak máte, no. Jo? Jo. A už to z vás lítá pomalu. Ne, jsme rovnaký a všetko rovnaký a najednou už lítají cucky poměrně hnusný teda. Promiňte. A prosím vás, to vaše psaní, můžete to nějak popsat ten proces? Jako si sednete ráno a začnete to mydlit, nebo... Ano. Jo? Jo. Až kým neprídu deti zo školy, potom varím všetko, potom sa starám o deti, o muža, o všetkých ostatných a potom zase ráno, keď idú preč, tak zase píšem. Čili vy ráno vstanete? No ešte si, my zuby zavedem. Do odpoledne přijdou deti, tak se nakrmí všetko, manžel. Manželovi se věnujete asi do kolika? Jinak ještě manžela, takto, manžela nemám teraz momentálně. A partnera? A partner je, on je tak OK, on vlastně se o ty děti tak stará vtedy, když já píšem. No, čili vy můžete psát až do večera vlastně. No, jakože to už nevládzem, lebo já vládzem maximálně 8-9 hodin, ono potom už píšete strašné blbosti po těch hodinách, lebo vám no, to už nemyslí. 8 hodin psát je něco strašného. No, to je. Ale vy jste tahle ta taková ta, to jsou takový typy. Já se znám, když si takového spisovatel, takový samohrajky. On píše pořád a kolem se mu popelili děti, to, jeho to nerušilo. Ano, on říkal, ani mě to nerušilo. Ty jsi rád jinam a fupsal. Ano. A děti tam, pak jsou tyhle ty, jako, co se musí soustředit tam o samotě. Musí chodit někde na nějaké ty kaštěle, alebo no, chaty. No, ano, to máte. Napíšu tam dvě věty a úplně kroky jedu domů. Že jsem se vydal, všem říkám, psal jsem. A vy jste tahle ta, vem si nudlíka, tam máš brambory. Ano, přesně taká jsem. Další kapitola. Ano, keď nemám nějaký nápad, idem hore, dám do pračky, alebo vyvesím pračku, alebo... Jo, takhle, mezi tím přijde nápad a hopla, tam s ním na papíru. Ano, přesně tak, alebo idem na zahradu, tam se vystrem, dám si kafičko a robím ďalej, protože mám deadline, lebo já robím úplně až vtedy, keď musím. Takže keď už tlačiarniach čakajú na ten môj rukopis, tak ja vtedy... A ešte viete, čo mám strašne rada, čo ma motivuje? Že ja dám tú knižku do predpredaja a keď vidím, ako ona stúpa v predajnosti, tak tedy hovorím si, že tak to teda dokončím. No to by byla škoda, jde napsat teda. Ne, tak to je pozoruhodný, jsem ještě nikoho takového nepoznal. To máte takový určitý tvůrčí, unikátní způsob. No, moc to ale nerozširujte, prosím vás. Lebo ne, ne, to já to nebudu nikde vykládat, no, to je jasný. No, prosím vás. A, ale koukal jsem, že vy vlastně s tím partnerem jste se poznala, protože on zastupoval tiskárnu, nebo co, že? Ano, ano, on pracoval pre tlačiareň, kde jsem já tlačila knihy. No dobře, a to nějak má teďko svou návaznost, on se vám stará o ty tisky pořád, nebo ne? Ty děti se mi starají. Jo, takhle, on místo tiskárny dostal děti. A... Ne, on samozřejmě tím, že já jsem byla jeho klientka a bylo to také neetické, tak odišel z tiskárny, on má teraz jakože svoju firmu v notebooku. Ano, ano. A vy to taky máte, že jo, takový pestrý, zábavný. Ano. Máte svoje dvě děti, mám dvě děti, takže máte čtyři děti. Ano, máme čtyři děti dokopy. A musím povedať, že kým som mala len tie svoje dvě děti, tak moja ambícia bola, že vychovať z nich dobrých, slušných ľudí. Teraz ako máme čtyři, tak moja ambícia je prežiť to. Prečo? Ale akože zistili sme, že keď tí deti upracete, dáte im hranice a pravidlá, tak to potom ide. Jo. No. No tak ale musíte to umět a jednak... Ano, a musíte ich vymyslieť. Máme 21 pravidiel, teda zatiaľ. Základné je pravidlo číslo 1, ktoré keď ktokoľvek z tých šiestich ľudí v tej rodine vysloví, tak všetci musia urobiť, že... Akože sú šťastní. Jo, a to je fantastické. Povinné štěstí. Ale to je krásne, lebo dieťa je oduté, že sa mu nekúpi Lego, alebo tá nechce ísť tam, lebo ostatní chcú ísť tam, tak vtedy poviete pravidlo číslo 1 a všetci sa musia usmievať. To je krásne. Alebo máme pravidlo číslo 9. Dieťa drží notebook.
príde za ním súrodenec alebo nesúrodenec a povie, prosím ťa, ja by som si tiež chcel požičať ten notebook alebo ten tablet. Tak pravidlo číslo 9 znamená, že nesúrodenec alebo súrodenec, ktorý drží notebook, musí povedať, nech sa páči, ja ti ho teda požičiam. Takže dnes to už vyzerá, no, nevyzerá dobře, tak. Ale tak ja, kdybych tam byl první, co mě napadlo, že bych řekl pravidlo číslo 9, on by mě, teda on by si ho vzal. Ano. A hned tak by si ho vzal a bych řekl, dej mi ten notebook, pravidlo číslo 9. Nie. A celý odpoledne bychom si mohli... A máme svetý pokoj od dětí, lebo oni si... Jo, od nich je pokoj, oni si budou půjčovat notebook. Ale viete, čo máme krásne pravidlo číslo 11? A no. To je, že rodičia strapňujú deti. To väčšinou robíme teda v zahraničí, lebo mňa na Slovensku ľudia poznajú a tak nechcem strapňovať seba, ale tie deti. A ano. To je krásne, to deti neznašajú, lebo však oni sú v tom pubertálne. A jak je, že strapňujete? To je napríklad, že... Stojíte v Disneylande v tej line na nejakú tú atrakciu šialenú a zrazu ten môj chlap začne deťom hovoriť, že what a nice trip, guys, I love you so much. A proste deti, ježiči, Kriste, ja sa dojmem, akože plačem, objímam, že aká sme šťastná rodinka, oni sa tvária, že k nám nepatria, nemajú kam ujsť. Že to je teda pasiako. To je krásne. Co to mají za rodiče. To je krásne, no. A toto my milujeme, toto pravidlo my milujeme. Jo, no ale máte tam víc takových asi moc? Máme ešte pravidlo číslo 21. A vy znáte hodne zlavičili, vidieť, že u vás to lítá. No jasné. Pravidlo číslo 21 je, že ktokoľvek z rodiny povie pravidlo číslo 21, všetci ostatní na 10 sekúnd musia ostať v tej polohe, ktorej sú. Alebo sú. To znamená, najčastejšie sa používa, že sedíme všetci šiesti v reštaurácii pri stole, príde čašník so šiestimi taniermi, povie bolonské špagety do komu a vtedy pravidlo číslo 21. A čašník balancuje. A pardon, a mluvila ste o tom s psychologem, jestli je to podá... Viete čo? Ale teraz ma fakt pošlite k psychiatrovi. My máme zmluvu. Máte zmluvu? Mm-hmm. Tak napríklad, že on má v tej zmluve zazmluvnené, že vždy bude v chladničke tatarka. Lebo ja nenávidím nezdravé jedlo. A to máte sepsané? Uh-huh. Kolik to má strán? Nie veľa. 3-4. No. A tam sú ale také základné veci, že vždy tatarka. Musíme, tatarka, vždy musíme tomu druhému zvihnúť telefón. Keď ho slyšíte, ne? Dodatok. Eva Urbaníková.